Nováček soutěže Stará říše zavítala na stadion Velkého Mezříčí. Věrným favoritem byli domácí, kteří by se v případě vítězství osamostatnili na vedoucí příčce tabulky divize D. Do zápasu vstoupil lépe Velmes, ale z gólové pozice mířil smykal pouze vysoko nad bránu hostí. Další šanci domácích zlikvidoval dobrým zákrokem brankář Staré říše. Hosté poprvé zahrozili ze standardní situace, jenže mířili pouze vedle a z následného rohu urazit kvali břemno. Gólu se diváci dočkali až v závěr první půle, kdy Caha pěknou střelou otevřel skóre zápasu. Něco se děje, něco tu lítá. Fanda se chvěje, blíží se liga. Do druhé půle stoupili lépe hosté a Osumanu srovnal na 1-1. Velmi se snažili opět do vedení, ale jejich pokusy mířily pouze vedle brány. Za to Stará říše se dostala do vedení 2-1, ale za domnělý faul na brankáře domácích Simandla rozhodčí gol neuznal. Výsledek 1-1 vydržel až do konce zápasu, neboť hosté se do ničeho nedostali a domácí své šance nedokázali využít.